další. Bude. Je na čase posunout se dál a proto startujeme náš projekt Přerovnáno. Výběr těch nejlepších příběhů strážníků z Přerova za poslední rok, který doplníme o různé ilustrace Tomáše Savedry Komínka, audioknihu, komiks a podobně. Chceme nejenom rozkmitat vaše bránice, ale také pomoct tam, kde je to potřeba. Proto jsme spojili síly s nadačním fondem Kateřiny Sokolové, rodačkou z Přerova. Nadační fond Autolk už 7. rokem podporuje rodiny pečující autisty a já jsem moc ráda, že můžeme být součástí tohoto úspěšného projektu. Kopí každý knížky, podpoříte dobrou věc a myslím si, že to za to stojí. Takže nadonio.cz. Pardon.